nejstarší historické údaje, které by nám potvrzovaly existenci májů v českých zemích, tak pocházejí ze 16. století. Ta symbolika májů odkazuje především tedy na symboly plodivé síly, mužné potence, a to období května je příznačné pro plodivou sílu přírody, kdy všechno roste, všechno prostě bují. Tak proč u nás máje organizujeme? Je to prostě o tom, že mají nějakou tradici a my se snažíme tu tradici nějakým způsobem udržovat a snažíme se zapojovat mladý, chtít, aby si organizovali tuto záležitost i sami. Když bych to rozdělil na tři základní okruhy, tak ten úplně první základní je osobní, moje touha to vyzkoušet na vlastní kůži, se zúčastnit takové události. Druhou věcí bylo vlastně návrat k tím tradicím. Co se týče toho třetího, tak to je socializace toho prostředí, té komunity, kde se ty máje pořádají. A to bylo vlastně nejdůležitější a mám z toho nakonec největší radost. Na máje! Či jsou máje? Naše! A kde vypije? My! Chceme to fakt jakoby udělat trošku jinak a dát tomu ten modernější šmrnc, ale s tím přívlastkem té historie, té tradice. Jo. To je to, co my jsme jako vlastně by chtěli, aby ty lidi věděli, že to není jenom prostě nějaká akce, kde se mládežníci sejdou, napijou se, zatancujou si a tím to končí. Je to Sahara jak do historie, tak i do té tradice, vůbec do toho podvědomí o té vesnici. Suché máje je slavnost nebo svátek, který se slaví první půl června většinou a je to vlastně taková slavnost, která tvoří protějšek těm tradičním klasickým májům, kterou slaví vdané ženy a ženatí muži. Suché dny jsou, nebo byly dny, kde se zdůrazoval půst, modlitba a almužna, a tak si myslím, že před těmito dny postu, což byla středa, pátek a sobota, tak se tady konaly nějaké oslavy a myslím si, že tohle je nějaká tradice, která na to navazuje. Každý mladý se někde scházejí, že jo? My jsme se scházeli na zastávce uprostřed vesnice, kde jsme tam prostě seděli, kecali, klábosili, dělali nějaký průšvihy a tak. A najednou prostě přijelo auto na tu zastávku, vyskákali asi čtyři frajeři a ty seš mladý fošťák, sen, pojedeš s náma. No a s náma nikam nejedu. Budeš tancovat máje? Nebudu. Půjdeš. Drapli mě, hodili mě do auta, odvezli mě do hospody a už jsem tancoval máje. A od té doby vlastně mě už to nepustilo a teď vlastně zaučujem ty mladý a myslím, že to je dobrý. Je důležité udržet tu tradici. No tak co víme, tak nikdy na májích nevznikly děti. To s tím jsme si jistý. Tyhle ty dva lidi ten večer počali své první dítě. Dneska jsou manželé a čekají druhý dítě. A to je vlastně, my máme první malý miminko, který vzniklo na máji. Co máš krásná Elišce? Všechno. Jak je krásná, šikovná, jak se umí hezky postarat o děti. A Eliška, co máš na rady na Honzovi? Všechno úplně. Pracovitý, šikovný a postará se o nás všechny. Tady bydlím 15 let. Celou tu dobu bydlím Verone, Královu Popovici. Už jsem tady byl už třikrát. Tady je třetí rok, který jsem moc aktivní v máji. A mě se to moc líbí, protože já teď, když máme máje, já potkám lidi, kteří žijí na stejné komunitě jako já, prvníkrát. Já mluvím s ním prvníkrát za 15 let. A já si myslím, že bez máje já bych neměl možnosti, abych mluvil s těmi lidi.
Ale můžeš rozumět, jak může lidi žít společně a nemají kontakty, neznají, kdo bydlí 100 metrů od každému, je to jako fakt špatný. Moc, moc špatný. Ale existuje ty problém, že nemáme, co může nám spojit spolu, jako Maje. Proto myslím, že Maje je to fantastické. Je to fantastik. Jak se mi daří zapojovat lidi do téhle akce? Upřímně je to složitý. Je i problém vlastně sehnat a zorganizovat tuto akci, protože v dnešní době ani mladí se do toho úplně nechtí zapojovat. Moje děti se zapojují. Upřímně, když jsem nastoupila do funkce, tak jsem jim to nabefelovala. Prostě musím jít. Tak jsem to tak nějak vzal jako hotovou věc. Přestěhovali jsme se sem nedávno. Bude to 7 let už. Mě přemluvily kamarádky vlastně a chtěla jsem se toho zúčastnit taky. Mě to zajímalo, jak to probíhá. A bráchové teď tam jdou poprvé. To jsem zase řekla já, ať tam jdou. Chceme to zkusit jednou. Jedno? Třeba. Jedno. Aspoň jednou. Tím uděláme radost vlastně i pro ostatní, i pro starší lidi. Večer je zábava a tam se sejde celá vesnice. Tak spolu se baví. Je to jedna z mála akcí, co se fakt sejde celá vesnice. Nehraje se na to, kdo je chudej a kdo je bohatý, kdo má větší společenský postavení. Mají k sobě blíž, řekl bych, že se mají radši, nebo hlavně se znají, ví o sobě víc. A to ty lidi zbližuje. To si myslím, že v té dnešní uspěchané době si člověk uvědomí, že vlastně díky návratu té tradice, dokonce si myslím, že i proto to už ty minulosti, jako by ty poutě, ty církevní nebo ty křesťanské svátky, že žijeme v tom křesťanském regionu. No velmi často celá řada těch věcí byla spojována s nějakými zemědělskými událostmi. A bylo zvykem, že teda lidé se jednak v tom období radovali, veselili, užívali tedy to, co vypěstovali, ale také zároveň to bylo spojeno s nějakými duchovními aktivitami, takže modlili se u kapliček a právě i proto to požehnání je spojené s tím průvodem nebo s tou akcí těch suchých májů, aby se tahle ta tradice toho duchovního a toho světského nějak zase propojila. Prosíme, požehnej všem zde přítomným, požehnej celému městu, ať zde vždy vládne jednota, pokoj, které pramení z tebe, skrze Krista našeho Pána. Amen. Středočeský kroj se nedochoval, můžeme říci, ani v muzeích, respektive ve středních Čechách se také dost často vyskytuje kroj kyjovský nebo jeho části. Takovým výrazem vlastně vlastenectví za první republiky bylo to, že někteří lidé si pořizovali ten kyjovský kroj, což bylo vlastně chápáno jako jakýsi československý národní kroj. Snažíme se, aby jsme jednou v budoucnosti mohli předat to žezlo a oni tu tradici prostě měli už v srdíčkách a v hlavě zafixovaný, takže prostě to bude, pro ně to bude přirozený a budou pokračovat i do budoucnosti a budou ty tradice udržovat. A ta májovníčka má takhle svůj krabici. V té krabici má vlastně svůj kroj. Je úžasná holka, je hodná, milá, má toleranci pro ty moje blbosti, srandičky. Cestujeme spolu hodně na fotbal a dokáže pochopit tu mou tmou stránku, hlavně takovou, no, někdy stínou. Takže určitě zábavná, taková značka ideál, no. Kuba je hrozně pracovitý, hrozně mi se všim pomáhá, je na mě strašně milej, dokáže mě vždycky něčím překvapit, nějakou kytíčkou, nějakou drobností. A je to hrozně super, no, že si takhle pomáháme, už spolu bydlíme vlastně 5 let a přijde mi, že to je pořád super.
Průběh májů má některé takové stabilní znaky, které jsou společné v celé České republice. Patří k tomu styčení máje, toho hlavního máje, kterému třeba ve středních Čechách se říká král, vysoký strom, který se doveze z lesa, většinou jehličnatý strom, který se ještě v lese tedy oholí, nechá se mu jenom špička. Na něj se vlastně zavěšuje věnec. Dívky, ženy ten máj zdobí před vstyčením, potom tedy muži ho vstyčují za přihlížení celé vesnice. Samozřejmě, že to chci zažívat, protože to je opravdu strašně, strašně fajn, když ty lidi jsou na sebe hodní, jsou kamarádský, prostě táhnou za jeden pro vás. Je to úžasný pocit, když najednou vidíte, že všichni vlastně jsou naladěný na nějaký stejný příjemný tón a užívají si to. Já v tom vidím to, že pokud ty lidi vyjdou z těch svých domů a někde se potkají, tak se o tom potom povídají. A to je pro mě to, co potom, když pak slyším, jo, to bylo super, nebo to se mi líbilo a hledce, jak tam ten vypadal a tohle, co se stalo. A to je prostě to, co na tom jako hrozně oceňuji, že potom ty lidi tím aspoň chvilku ještě žijou a žijou vlastně z toho zážitku. Myslím si, že z těch tanečníků a i z toho průvodu si myslím, že není nikdo typický dechovkář. Jo? To jsou běžní mladí lidi, kteří poslouchají. No, kdo? Ty si v autě jdeš a pustíš si tam na dechovku. Občas, když tam mám jako z mají CDčko, tak si to občas poslechnu. Jo. Fakt jo. No, tak. Když to tam je, v tom autě. Co v životě neudělal tohle? Já tam měl jako ty jo. Kromě tedy polek a valčíků, které se na venkově dodnes tancují, tak s máji je spojena také česká beseda, což je zase vlastně nějaký celočeský fenomén. Je to suita, sestava tradičních lidových tanců, které jinak už vlastně zanikly. Neexistují ani nějaké zvláštní písně, které by měly tématiku májů v sobě obsaženou, možná s jednou výjimkou. Někde se k tomu přidává dodatek. No a to jste byli dvě děvčata, sestry, její sestr starší, a já jsem původně se jako ohlížel za ní. Jo. No a na ní jsem měl zlost, protože ona furt byla s ní, furt se jí držela a já jsem nemohl nikdy s ní moc promluvit. Pak jsem měl na ní dopad a nakonec jsem si ji vzal potom. V příštím roce to bude 65. Ani nevím, jaká to svatba je. To diamantovou jsme vlastně. Kamená. Kamená? Kamená svatba. A co máte na manželovi ráda? Když nepřijde oželej. Protože to někdy přepíšne taky, jako všechny mužky. Já mám na ní rád všecko, ale jsou někdy takový, kdy to trochu zavrže, ale my jsme to vždycky překonávali. Vedle tohoto hlavního máje tak se staví malé májky, které se dávají vlastně k domu svobodných dívek, které bývají většinou březové.
Veronušku, otočí. Ještě. Dobrý, tak. Psaní nápisů vápnem se vyskytuje. Já si myslím, že to není nějak moc tradiční zvyk. V podstatě to vzniklo asi jako taková legrace, recese nebo pro ukrácení dlouhé chvíle. Ono je to spojeno se strážením máje, protože máj se od té hlavní noci se hlídal, aby ho neukradli ze sousední vesnice a zapálil se oheň a mladí kluci, mladíci celou noc u toho máje bděli. Pak se u toho zpívalo a vymýšlely se takové různé taškařice, kdy se třeba prostě se vědělo, že dva z té vesnice spolu chodí, tak v noci jim tam udělali vápnem cestičku, vybílili od jednoho domu k druhému a ještě nakreslili na vrata srdce s iniciálami. Baví mě na tom nejenom ta tradice, ale spíš to, že ty mladí prostě drží nějakým způsobem pospolu. Tvoříme my takovou tu partu, my si užíváme to jaro, tu mládí, tu lásku a tyhle ty věci. Je to prostě součástí podle mě každého mladého člověka, který na vesnici vyrůstá a ta tradice tady nějakým způsobem funguje. Já mám ráda jeho celého, takže tam asi nejde specifikovat věci, které bych na něm měla jakoby nejradši, nebo ta prostě s těma kladnýma i s těma zápornýma stránkama je prostě můj. Já ji úplně žeru. Je to občas takový trošku generál, ale to k tomu patří, to je prostě její osobnost. A já myslím, že jsme se hledali, až jsme se našli. A navíc je to krásná ženská, takže není co řešit. Vlastně v tom hlavním symbolu májů, což je ten král, tom lze spatřovat určitý symbol mužské potence. Možná bychom mohli až říci, že ten máj určitým způsobem představuje i jakýsi falický symbol. Samozřejmě pokud mluvíme o plodnosti, tak nevystačíme jenom s tím mužským principem, ale prolíná se do toho i ten ženský princip, takže my bychom zas mohli spatřovat vlastně v tom třeba věnečku, v té ozdobené špičce zase odkazy na ten symbol ženství, které vlastně dohromady s tím mužským symbolem zajišťují tu plodnost. Zároveň tedy se koná průvod po vesnici, kdy vlastně májovníci chodí od stavení ke stavení a zvou osazenstvo domů na večerní májovou slavnost na tancovačku. Číslo máje! Naše! Uvedáme! Nikomu! Tři král! Nás! Komu dáme? Nikomu! Tři královna! Naše! Komu jí dáme? Nikomu! A tři král to má nezařuje! Hej! A tři král to má nezařuje! Hej! Cigy! Hej! Caga! Hej! Cigy, caga, cigy, caga! Jsou tady zase máje, veselá nám hluba, zveme vás i vaši dceru do hospody. Připojuje se k tomu zvyk, že se zároveň při tom průvodu obcí u každého domu zatančí. Měly by to být repliky historických zbraní, jakoby asi z doby napoleonský. Je to dubová zbraň, o kterou se dá velmi dobře opírat, když naše armáda už je pak po celodenním průvodu v novinách. Máme takovýhle májový právo. Právo je vlastně jako ta vlajka, že? To jsou ty práva. Každá armáda, každý stát vlastně, dokud má vlajku, existuje. Uděluji právo. Děkuji. Dalším vlastně zvykem, který je spojený s májem, je, že se tam objevují některé takové masky nebo osoby, které chodí v tom průvodu, což je třeba Kecal, král. Potom vlastně v závěru je poprava krále. Král vlastně znamená symbol jaksi odchodu toho starého roku a uvolňuje místo tomu novému. A vlastně on byl ten jaksi rozpustilý, kdo jaksi dovolil těm lidem jaksi pít a tu bujnost, což se teď jakoby přeneslo na toho májového krále. Pak vlastně se bojovalo o to, kdo získal tu špičku máje, s tím byla spojená určitá jaksi privilegia.
Thank you.